Krásný den, dámy a pánové. Mám velkou radost, že vám právě nyní mohu ukázat byt, který se nachází jenom pár minut odtud. Od krásného lesa, kde můžete trávit čas procházkou, venčením pejska nebo běháním. Takže jdu ze sebou dělat člověka a potkáme se v bytě. Jak vidíte, byt je určený k rekonstrukci a mám pro vás tip, jak by mohl vypadat váš nový domov. Věřím, že vaše fantazie bude ještě větší. A třeba tento obývací pokoj bych si představoval nějak takto. No a koupi i rekonstrukci lze řešit hypotečním úvěrem a s tím vám taky velmi rád pomůžu. Určitě vás zajímá, co všechno se nachází v okolí, tak se na to pojďme společně podívat z dronu. Já si mezi tím dám druhé kolo v lese a počkám tam na vás. Je to lokalita se skvělou občanskou vybaveností, dostupností veškerých služeb, jako jsou obchody, lékaři, školka, škola. Zajímavá je také restaurace s baseballovým sportovištěm. A to všechno obklopené krásnou přírodou. Pokud se vám líbila lokalita a v bytě vidíte potenciál, tak mi zavolejte a potkáme se spolu na prohlídce.